Dobrý den, moje jméno je Justin Svoboda a vítám vás u našeho podcastu, podcastu UOL účetnictví, který má v tuto chvíli název Dva na jedno. Jsem tady já a je tady ředitelka UOL účetnictví Jana Jáčová. Dobrý den. A my jsme se rozhodli, že vám budeme v následujícím čase představovat inspirativní klienty UOL. Mělo by to být takové povídání o tom, co zajímá nás a co doufáme zajímá i vás, a představit vám lidi, kteří jsou ve svých oborech výjimeční, zajímaví a přínosní. Naším dnešním hostem je Marek Stračánek, který je zakladatel, ředitel, vedoucí, člověk, který vymyslel a vede společnost Nantech SRO. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, Marku. Marku, když se člověk podívá na internet a zadá si tam název vaší stránky, tak vyběhne stránka, kde je napsáno Nantechbase v konstrukci. Proč? Je to opravdu tak a je to dáno tím, že jsme jedna z mála firm, která má tolik zákazníků a tolik práce, že nemá čas udělat ty webovky. Takže my, když jsme začínali, tak jsme hodně rychle získali první zákazníky, bylo plno práce a na ty webovky zkrátka nebyl moc čas, takže jediné, co se mi podařilo dát dohromady, je udělat základní hlavičku webu, kde jsem napsal, že je to zrovna ve výstavbě. Tak můžete teď říct, co děláte? Co je Nantechbase? Naše společnost buduje informační systémy a databáze na míru, za prvé, a za druhé, pomáháme firmám s částečnou nebo úplnou digitalizací a přestavbu do prostoru online. A jestli si vzpomíná, Marku, tak vy fungujete rok? Jste úplně čerstvá společnost. Já si pamatuju, jak jsme si spolu psali, že uvažujete o tom podnikání a to nabralo úplně neskutečně jako, jako rychlý drive? Je to tak, bavili jsme se asi před rokem, to bude možná kousek díl. A v té době už jsem připravoval, že tu firmu založím a vznikla v prvního ledna. A v tu chvíli jsme měli už předsmluvané nějaké zákazníky, začali jsme s tím. A nabralo to opravdu velké obrátky, protože během pár měsíců zákazníků přibylo plno a měli jsme co dělat, abychom to vůbec stíhali odbavovat. Marko, jste řekl 1. ledna 2021? Nebo 2020? 2021. Je to 2021. Ta... To znamená, že to byla ale doba vrcholného covidu, uh... To není úplně doba na zakládání firmy, ne? Vidíte, a já si myslím zrovna právě, a možná to budou brát dostatní i posluchači jako inspiraci, že taková doba je nejvhodnější pro zakládání biznesu. Mohl byste to nějak rozvít? Určitě. Já jsem zastáncem toho, že člověk má využít jakékoliv volné chvilky k tomu, aby dělal něco efektivního. A kdy byla nejvíce volná chvilka, než při tom nejtěším covidu? Všechno bylo zavřeno, člověk seděl doma, nemohl vlastně nic moc dělat a myslím si, že je mnohem efektivnější a, a smysluplnější budovat něco kreativního, jako třeba společnost, nebo snažit se uh, udělat nějaký biznis, než uh, vňukat. A jak vás to napadlo? To jste seděl takhle v podvečer v klubovce a přemýšlel jste nad tím, tak je covid, nemám co dělat, co bych tak jako mohl. Digitalizace firm, to je ten správný nápad? Ne tak úplně, ten nápad vznikl už před pár lety, když jsem byl ještě zaměstnanec a v různých firmách, kde jsem pracoval, jsem viděl obrovský potenciál, který je v těch firmách promrhaný z toho důvodu, že různé aplikace, které vyvíjeli sami pro sebe, by se daly použít i navenek, i pro jiné klienty, pro jiné firmy, které by to upotřebili. A tak už vznikl nějaký nápad, že by se mohl zkusit něco takového dát dohromady, co se týče firmy. A když potom přišel tedy covid, tak to byla jasná volba na tom, na tom začít pracovat, protože stejně nebylo co jiného dělat, tak jsem se rozhodl, že začnu v roce 2020 jakoby vytvářet ten biznis a ten biznisový plán. A když jsem to měl už vymyšlený a měl jsem všechny cestičky jakoby uhlazený z tohohle pohledu, tak jsem do toho prásknul a 1. 1. 2021 to začalo. Marko, a vy jste teda technologický startup, jestli to chápu správně. Máte investora nebo jste v tom sám? Jsme technologický startup, máme investora, který je zároveň náš první klient, takže tím se to odstartovalo uh, a poté přišli další klienti, kteří už nejsou investoři, ale normální. A... Mohli byste popsat, co vlastně opravdu přesně děláte? Když bych přišel za váma já a řekl bych, uh, digitalizace firmy, co byste mi vyřekl? Tak když začnu tou začnu první věcí, což jsou ty informační systémy a databáze, tak jedná se vlastně o to, že mnoho firm dneska na, na trhu celosvětově nabízí různé databáze, kde se dají uložit data, zpracovávat data a tak dále, ale nic z toho není na míru. Ve většině případů se jedná o nějakou jednotnou databázi, kam si nějaká firma nebo klient může nadspat, když to tak řeknu, svoje data. A tím to hasne, a je to jedna věc, která je použitelná pro všechny klienty, a ty firmy to přeprodávají dál a dál. Mhm. Co my děláme, je, že děláme databáze na míru, to znamená každému klientovi nebo zákazníkovi, tak, jak on potřebuje, s těma nástrojema, které tam potřebuje, s tou logikou, kterou ve potřebuje, a tak dále. Takže ho vyspovídáte, co všechno je jeho záměrem, co potřebuje, aby mu fungovala firma líp a potom mu. Představíte jeho vlastní pucle, který potom slouží jenom konkrétně jemu? Přesně tak, a to pucle může využít, jak správně říkáte, k různým účelům, vždycky na typu klienta, ale ve smyslu se jedná většinou o zákazníky, které už nebaví neustále mít kvanta svých dat v různých Excelových tabulkách na papíru na disku 1, na disku 2, na počítači <laughs> 8, na serveru 20, chtějí mít nějaký ucelený jeden systém, kam si dají úplně všechno, co jejich firma dělá, kde s, těmi daty, s těmi daty potom můžou dále pracovat Aha. a můžou používat různé nástroje, které my jim k tomu dovyvineme, které jim pomáhají prostě v té organizaci a, a tak dále a šetří tím i čas samozřejmě. Marko, a jak vás klient najde, jak vás osloví, nebo jak vyhledáte klienty? Když nemáte voláte do a říká, nemáte stránky, tak voláte do firem Většinou scháním klienty buď na sociální síti LinkedIn, kde jednak píšou nějaké příspěvky, druhá se ozývám sám potenciálním klientům, jelikož to rozpětí těch klientů, kteří by to mohli využít něco takového, jako je ta databáze je plno. A, a nebo na reference. To také funguje velmi dobře. Vzhledem tomu, že když pro nějakého zákazníka vybudujeme nějaký ten systém. Tak si to samozřejmě pochvaluje, protože tím ušetří neskutečné množství času a energie. A konečně má jedno i všechno na, jedna, na jednom místě, všechny ty svá data, tak je velmi rád. Takže to funguje tak, že já dostanu referenci někde, přečtu si na LinkedInu, tady ta firma prostě je vynikající, zavolám vám a řeknu: helejte, můj podnikání je, dejme tomu, farmacie, a teďko mám. 70 různých položek, serverů, míst, databází, a vám to všechno dám, a vy mi to vrátíte v jednom jako takovém uhlazeném balíčku. Víceméně tak nějak to funguje, já se s klientem vždycky bavím nejdříve o tom, co přesně očekává o té databáze, co přesně by to mělo umět, co přesně tam potřebuje dát za data, a jak by s těma daty, daty chtěl pracovat, jestli je to pouze pro uložení dat, nebo pro další zpracování nějaké, nebo pro nějakou agregaci, třeba v případě finančních reportů a podobně, kde je potřeba sčítat čísla. A podle toho se stavíme nějaký plán, e, následně klientovi načrtnu, jak by taková databáze mohla vypadat a jak by to mohlo fungovat. A když s tím souhlasí, tak to vybudujeme. A pak přesně nastane to, co jste říkal. Uh -huh. Klient nám nacpe veškerá svá data která má všude možně poukládá. Nakrmí vás? Přesně tak. My to nakrmíme zase do systému, do té databáze, pak mu předám přístup, což je prostě jeden link na webovou stránku s přihlášením a tam má na tom svém jednom místečku krásně veškerá svá data uhledně, včetně veškerých funkcionalit a nástrojů, které on si přál. Aha. Marko, a pro jak velkého klienta to je? Dává to smysl i pro nějakou jako menší firmu, že si to rovnou uklidí u Češe od začátku a pak to jako rozšiřuje a, a, a vlastně, že třeba do toho určitým způsobem investuje, a nebo přijdete do firmy, která už toho má tolik a, a, a ten váš hlavní úkol je to nějak uklidit, ostrukturo, ostrukturovat a tak. Jak, jak tohle funguje? Kolik to vlastně stojí? Jako dá se říct, kolik to stojí? Je to pro všechny typy klientů, což je na tom to krásné, protože když vezmeme případ například nějaké, řekněme, buď mladé nebo malé firmy, tak v takovém případě by ta firma sama od sebe vlastně měla chtít, aby měla ty data už pěkně uspořádaná od začátku, aby všechno, co dělá, už by mělo nějaký systém a nějakom někam to směřovalo a nebylo to jen tak náhodně poukládaný, prostě kde se dá jako a tak dále. To jsem asi měl udělat před dávnými, dávnými časy, tahle a, a, a co se týče těch větších firm, tak je ten potenciál je možná ještě větší, protože ze mé zkušenosti průzkumu, co dělám s různými lidmi, řediteli velkých firm, mi vyplývá, že největší problém těchto firm je, že jsou někde takzvaně zaháčkované u nějaké firmy, která jim třeba zpravuje nějakou databázi nebo více databází. A je to většinou na tom principu, co jsem říkal na začátku, že tam ta jedna nebo dvě nebo tři databáze, které jsou neměnné, mm -hmm. protože nějaká jiná firma to prodává jako celek. A tím pádem ten větší klient, tam některé věci tam chybí pro toho klienta z nástrojů a některé tam se přebývají a nevyužívá a je to pořád takové suboptimální. Mm. Není tam optimální to přímo na tu míru pro toho klienta. A to my se snažíme právě mitigovat a se snažíme se dát najevo klientů, že tyhle ty věci se dají dělat i optimálně přesně na míru a nemusí to, být, nemusí to trvat až tak dlouho a nemusí to být až tak drahé, jak si třeba i ten větší klient myslí. To já bych i tak jako uvažovala, že vlastně vždycky, když je Cokoliv, co se týče informačních technologií, jako na míru, tak já si myslím, že nejenom já, ale jako široká podnikatelská veřejnost má představu, že to stojí jako strašně peněz, takže to nechce. Takže jde za nějaká uh, univerzální řešení, Google Drive <laughs> a podobně. Jak to je? Kolik to stojí, Marku? Uh... Většina firm samozřejmě, když tady to slyší, tak by si myslela, že to budou neskutečné částky, protože je to vytvořeno na míru. To, to znamená, každý zákazník má individuální přístup. Nicméně u nás tomu tak není. Kromě, kromě toho, že teda vytváříme ty databáze, tak se snažíme také, řekněme, edukativně sdělit klientům, že ty věci nejsou až tak složité a drahé, jak můžou se zdát. Takže u nás například záleží samozřejmě na tom, jaký klient to je a jaké si bude ti nástroje a tak dále, ale pohybujeme se někde na rozmezí desítek tisíc korun měsíčně podle, podle, podle velikosti klienta. Přesně no. tak. A spočívá to na principu v tom, že máme to technologicky vymyšleno tak, aby to právě netrvalo dlouho udělat nějakou takovou databázi na míru pro klienta. A abychom to efektivně mohli dát dohromady, tak, aby to bylo přínosné i pro nás z toho časového hlediska, hmm. i pro toho klienta. A to se pak odvíjí samozřejmě na té ceně. No, to znamená... Už, už nám peníze. to, už nám to, nám to krásně, my to víme a ono, to je vždycky těžký říct přesně, kolik co stojí, to prostě člověk nikdy neví. Ale když si člověk jde nechat ušit voblek, tak taky si koupí ten jako je trošku dražší, ale potom je jeho. Ne? Mě by zajímalo ještě teď trošku jako odstupného. Vy jste začal prvního, první 2021, jak jste v té firmě sám nebo máte nějaké zaměstnance? Mám zaměstnance, je nás pár kulků, co to dáváme dohromady všechno. Někteří se známe už z dřívějška, protože jsme spolupracovali a tak si to nějak vedeme. No a jak jste to udělal, když byla jako lockdown, lidi se nesetkávali, měli obavu, jak jste je nabíral ty lidi? To jste jako je nabíral přes telefon jako telemarketing, ahoj Martine, můžeš prosím tě teď se mnou teď založit firmu? a jo jasně, já sice teď dám co dělat, takhle to vypadalo? Ne úplně přes telefon, ale přes internet, takže vlastně něco podobného a to se mi nahrál na docela zajímavou informaci, kterou bych mohl sdělit a to je ta, že my nemáme žádnou kancelář nepracujeme v kanceláři, fyzicky se nestýkáme a fungujeme plně online a vzdáleně home office, full remote, má to různé názvy. Počkejte, vy jste jako opravdu se jako nevídáte, jako že nemáte takový pravidelní týdenní, že se potkáte, řeknete si? E, ne, za celý rok jsme se setkali pouze jednou. Opravdu? A nechybí vám, nechybí vám takový ten moment toho, to, nebo já to takhle vnímám v poslední době, že když člověk se nevidí tváří v tváři některé ty nápady, které by vás napadly, tak Vás v tom online světě třeba nenapadnou? Možná se mýlím, to jenom se proto ptám, mě to překvapilo, co jste řekl. Uh, samozřejmě děláme videohovory a podobně, takže se vlastně vidíme, Aha. jenom to není v reálu, Aha. Uh, ale i to se snažíme omezovat na minimum, protože jsme zastánci efektivity a to souvisí s tím, že se nesnažíme například hrát čas zbytečným dojížděním, hmm. přejížděním vysedáváním v kuchyňkách a podobně, jak to někteří mají rádi, a proto jsme doma a pracujeme spolu online plně. A nevidím v tom žádný problém, já jsem, když jsem tady ten koncept jakoby začínal a, a, a říkal jsem si, že to zkusím, protože jsem věděl, že to je moderní dneska a tak dále, tak jsem si říkal, že určitě tam najdu nějaké zádřely, které opravdu prostě budou jako stěžení a přes které nepojede vlak. A budou vyžadovat a musím... osobní setkání? Přesně tak. A musím říct, že nic takového jsem za celý ten rok nenašel uplynulý. Nenašel jsem jediný důvod, proč bychom měli například zřídit kancelář, dát se dohromady a chodit tam každý den, si sednout a, a tak dále. A máte nějak vyzjištěno, kolik ušetříte času, peněz, prostoru, jenom taky orientačně? Aby, možná to je třeba inspirace právě pro některé firmy, které nás třeba poslouchají, že je ta cesta k tomu online snažší, než by se mohlo zdát. Určitě, to je velmi dobrý dotaz, rád na něj odpovím. Co jsem počítal přibližně, protože mě to také zajímalo samozřejmě po nějaké době, kolik vlastně ušetřím tady tím peněz za času, tak na jednoho člověka jsou je to až desítky hodin týdně, kvůli dojíždění, kvůli musíte někam zajít na oběd, vrátit se z obědu, někde strávíte čas v kuchynce, kolegové, povídání, ale to je prostě je to něco jiného, než že člověk jako v klidu a pracuje prostě doma na tom svým a nemá to rozptýlení venkovní okolo. Tak to je jedna věc, co se týče času. Uh, druhá věc se týče peněz, tak samozřejmě, co se budeme vykládat, provoz kanceláře není zlevného, protože máme nějaký pronájem, energie, vodu, je potřeba poskytnout různé další věci, režie a tak dále a tak dále. Uh, takže tady to se může pohybovat podle lokality až v nějakých řekněme desítkách, až no, stovek tisíc měsíčně. Inspiruje tě to, Jano, takhle, že by si zrušila kancelář a začala pracovat jenom online? Ne. <laughs> uh, Název vaší společnosti je Nantech SRO. Proč? Má to nějakou vnitřní, nějaký vnitřní příběh? Vnitřní příběh to tady v tom případě nemá. Na to já si moc nepotopím. Já jsem opět na tu efektivitu, jak už jsem říkal několika, to už já se musím nudit některé. Název společnosti jsem vybral takhle proto, protože to prostě pěkně zní, je to takové melodické, dobře to vyslovuje, je to chytlavé, když je řekne NAN. Tak rovnou se nabízí teh. Přesně tak. <laughs> máte tu efektivitu i mimo pracovní život? Jako tady ta, ta, ta to pnutí k tomu být opravdu jako co nejefektivnější, jestli to berete, máte jak obecně v celém životě? Dalo by se říct, že ano, snažím se využívat každou chvilku života k tomu, aby ta chvilka dávala smysl, ať už je to s rodinou nebo v té práci, pře přeci jenom člověk má nějakou omezenou trvanlivost, když to tak řeknu, nežijeme věčně a jakákoliv ztráta času je čas, který se nedá vrátit, to například, když budeme mluvit o penězích, tak ty se vždycky nějak vydělat dají. Že jo? Mm -hmm. Takže v té osobní rovině je to ještě o to důležitější být efektivní, protože ten čas například s tou rodinou se lehce už nevrátí, protože každá sekunda uplyne a pak je pryč. Takže vaším motivací pro biznis nejsou peníze? Je to rodina hlavně. S tím samozřejmě ty peníze souvisí, to, co si budeme namlouvat, každý to známe moc dobře. Bez peněz se v dnešní době žít nedá. Nicméně hlavní motivací je právě ta rodina, aby byla velmi dobře zabezpečena a zároveň, abychom si mohli žít na nějaké životní úrovni, která je odpovídající tomu času, který můžeme využít za ten život společně. Marko, a jaké máte plány biznesové do budoucna? Teďka budete slavit první výročí, Vaší firmy, uh, budete představovat kolegům výsledky. Bude A, asi jak, online večírek? Online A jaký je forecast na příští roky? Na příští roky, konkrétně když se budeme bavit o příštím roce, tak plánuji expandovat, co se týče počtu zaměstnanců, co se týče počtu zákazníků, rozjet ten marketing, na který jsem teď neměl čas, tak na ten se budu snažit vyhradit. Zase to povedete, otázka. A uh, pak bychom chtěli expandovat také v technologiích, co se týče toho, co vytváříme, protože databáze na míru to je pouze jedna věc, ale ono se dá v tom technologickém světě dělat plno dalších věcí na míru a plno dalších nástrojů, které by mohly posloužit firmám, které opravdu nemají momentálně to optimální řešení, ale dají něco, co bude přesně a jenom pro ně. Máte nějaký cíl biznisový, že si řeknete v jednu chvíli, teď mám hotovo? Biznisový cíl asi úplně není, protože technologie se neustále vyvíjejí a nikdo z nás momentálně neví, co bude v IT ohrádce za 10 let třeba, řekněme. Takže spíš to nechávám otevřené vůči tomu, jak se bude trh vyvíjet na poli internetu a technologií v příštích letech. Já teďka ještě položím otázku, která bude v závěru všech našich rozhovorů a to je, co vy a účetnictví. S účetnictvím to mám dobře, doufám, Jo, Dobře, má to na jedničku. Má Marek účetnictví na jedničku. No, tak to jsem velmi rád a přesně, přesně proto tady mám úol, uh, který mi spravuje účetnictví. Uh, důvodem, proč jsem si vlastně úol vybral, je ten že z mých rozhovorů s Janou mi vyplynulo, že má stejné zájmy na biznisu jako já, co se týče toho vedení. To znamená optimalizace, efektivita, digitalizace také. Aby to bylo co nejjednodušší, jak pro klienta, tak pro své zaměstnance a tak dále, aby tam byla ta synergie. A to se mi velmi zamlouvalo a proto jsem Janu oslovil. Dali jsme to dohromady, co se týče účetnictví. Chtěl byste, Marko, ještě něco říct závěrem našim posluchačům, co se týká rozjezdu biznisu nebo co je to úspěch, nevím, něco takového? Na závěr bych posluchačům chtěl říct, že úspěch nejsou jenom peníze, úspěch je v podstatě kreativní cesta ve vedení toho biznisu a vytváření jeho jako celku a ty peníze jsou až ten výsledek. Takže určitě bych sem všem, kteří se snaží začít nějaký biznis nebo mají nějaký nápad, vzkázal, aby se toho nebáli, určitě do toho šli, protože na konci té cesty, pokud hledají peníze, čekají ty peníze například. My děkujeme, že jste byl hostem našeho podcastu Dva na 1. Děkujeme, Marku, mějte se krásně. Hodně děkuji, štěstí. Děkuji,